sem můžou pouze vyvolení. Tito tři již byli z ráje vyhození. Musí jít pryč, prostě to sem nepustí. Nemůžou přejít tu lajnu tady vůbec. Nejde to. Já jsem se sem dostal, a oni ne. Jsou zlí. Vole. Ty vole, Jardo, i ten... Dal jsem nejbližší restaurace, která tady je. Fakt jo. Správně přijaté. Špatné zadání. Kravál, Hrad Houska. Dolní Houska. To vůbec neexistuje. To zrušili za Marie Terezie. Kulturní dům Katušice, Mšenská. Katusice, ne? Katusice, no. Katusice. No. Když tam se jezdí pro ty barvy, ale to je docela daleko odsud. Ještě. Hospoda, stravenky, tiket gastro, kuchyně minutky studená, 4 km. Pěkné to je. Já jsem chtěl, že ona zvedá nohy přes nohy a to zase... Byli to tam není něco? Něco jo, ale není... Proští, jo. To s komentářem, no tak Tam. Chceš tam. přeložit. Krásná střela. Ty vole, tak toto... Save. Vždycky prostě střela off the post and in. Do Columbus hrál. Javier Poctivě napsaný. Pérez de Cu. Pererin. Toť ten pitorský hrádek, jehož věž se činí k nebesům, jak hrozivý ukazovák. Tak zítra tam.